Dnes se podíváme na Jasný Bitnex a hlavně na to, jestli jde o důvěryhodnou platformu nebo jestli je na místě opatrnost. Na první pohled působí jako nástroj pro automatizované obchodování a práci s trhy, ale u podobných projektů je vždy důležité sledovat konkrétní detaily, kdo za službou stojí, jak jsou popsány poplatky, jak fungují výběry a jestli jsou informace o riziku opravdu transparentní. U kryptoměn, Forexu i CFD se často setkáváme s lákavými sliby rychlého zisku. Právě proto doporučuji nepodlehnout marketingu a ověřit si každé tvrzení. U Jasný Bitnex je klíčové zkontrolovat, zda jsou dostupné jasné podmínky používání, kontakt na provozovatele, licenční informace a realistické vysvětlení toho, jak systém generuje obchodní signály nebo automaticky uzavírá pozice. Pokud platforma slibuje vysokou úspěšnost bez rizika, je to varovný signál. Stejně tak je potřeba sledovat, zda jsou recenze konzistentní, jestli web nepoužívá agresivní nátlak a zda je možné snadno dohledat skutečné obchodní podmínky. U investic a tradingu platí, že minulý výkon nikdy nezaručuje budoucí výsledky. Moje doporučení je jednoduché, než někam vložíte peníze, udělejte si vlastní kontrolu, začněte s malou částkou a nikdy neposílejte více, než si můžete dovolit ztratit. Tohle video je informační a neslouží jako finanční poradenství. Obchodování s sebou nese riziko a může vést ke ztrátě kapitálu. U podobných platform je proto vždy na místě zdravá skepsy a pečlivé ověření všech údajů.